24. července, v den, kdy se před 160 lety narodil ivančický rodák a jeden ze zakladatelů secese Alfons Mucha, byla ve sklepení památníku tohoto mistra představena státovka, která vznikla podle jeho návrhu v roce 1919. Dnes mi bylo velikou ctí, že jsme mohli slavnostně odhalit novou 500-korunovou bankovku, kterou navrhl nejslavný rodák Alfons Mucha. Bankovka byla vydána při 160 let narození našeho slavného rodáka. Byl jsem velice rád, že jsme mohli přivítat naše vzácné hosty, ať už státní tiskárny cenin České národní banky z Jihomoravského kraje, starosty okolních měst. Za státní tiskárnu cenin je pro nás velká čest, že jsme mohli realizovat druhou už v pořadí bankovku pro město Ivančice na motivy Alfonse Muchy a jsme velmi rádi, že vzpomínáme na tohle kulturní dědictví a mohli jsme si celou tuhle historii připomenout. Děkuji městu Ivančice a děkuji všem, co se na této bankovce podíleli. Jsem moc rád, že se společně město Ivančice, státní tiskárna cenin a Česká národní banka ukázali jako partneři v takovém projektu, jako je 500 koruna, kterou vydáváme ke 160. výročí narození Alfonse Muchy. Je to opravdová podsta opravdovému mistrovi.